Tuhle tu roklinku já jsem celou prošel. Vyrazil jsem tamhle naproti za tím kopečkem. A tadyhle tou strání jsem se běh dolů. A přicházel jsem tadyhle, jak je ten světlý pruh, to světlý listí, to jsou lípy, tak tadyhle tou lipovou jsem přišel. A tadyhle tím břehem zase nahoru. Tadyhle tou roklinkou. Mám si malou pauzu, pokračuju dál. Dobrý ráno. No vůbec se mi nechce vylejzat. Za 10:07. Takže jo, vylezu a uvařím si nějakou snídaní. Sluníčko už mi tady krásně svítí, hřeje. Byla docela chladná noc teda. No a konečně jdu posnídat. Mám tady v plechovce vepřový játra na cibulce. Jenom na lodičce jsem zapálil kostičku esbitu a nemám zapotřebí rozdělávat oheň. Ještě jsem v KKO, tak jenom si ohřát plechovku s pečivem. Pak si udělám v druhém kole čajíček. No a vyrazím. Tak jsem zvědavý, jaký to bude. Tak budu ohřívat. No a snídaně je ohřátá. Takže jdu do toho. Mám hlad jak vlk. Horké. Horké je to. Kontinentální snídaně. Tady už si dělám čajdu. Vypiju, pobalím bagáž a vyrazím. Tady to byl můj brloch. Já už jsem tohle místo jednou využíval. Přišel jsem za tmy, takže jsem šel úmyslně na tohle místo. Je tady takový pěkný flíček na přespání. Zabalím spacák, narvu to do báglu a pádím.